Dobrý večer, vítejte na pravidelné nebo zápasové tiskové konferenci. Jako vždy hovoří nejdříve ten hostů, tak já poprosím pana Bruka o hodnocení zápasu. No, nám se to hodnotí samozřejmě dobře, protože jsme získali dva body a ten vývoj toho utkání byl pro nás nepříznivý. Prohrávali jsme 2-0, byla proti nám penalta, takže z tohohle pohledu samozřejmě je to pro nás velký vítězství. Kdybych měl hodnotit utkání, tak já jsem dostal 1-0. To bylo z obou stran velmi vyrovnaný utkání a velmi kvalitní. A druhý gol s náma docela zamával a tam potom byl na ledě chvilku jeden soupeř, než jsme se trošičku rozkoukali, ale je takový klišé, že stav 2-0 není ještě není vítězství a ty dva goly jsou relativně málo. A nám se povedlo se dostat do zápasu přes svou hru a ta nás hrozně zvedla, nabila nás energii a potom jsme dokázali to utkání srovnat. Samozřejmě prodloužení, penalty, loterie, to je štěstí. Děkuji, říkám, že je hodnocení. Tak já budu mluvit přesně obráceně, jako pro nás byla velká ztráta. Dobrý vstup do utkání, dali jsme gól a pak se ten vývoj vyrovnal od nějaký půlky utkání. Myslím, že jsme měli skvělou pasáž i dejme tomu 10 minut prostě do inkasovaného gólu na 2-1. Myslím, že jsme měli dost příležitostí utéct na 3-0. Jak říkal tady David, 2-0, nejhorší vítězství, nebo nejhorší vedení ve sportu, tady se to potvrdilo. Prostě jeden gól inkasovaný, prostě s tím týmem otřás, najednou tam ten vývoj hry se otočil a tak to je. Děkuju, prostě vaše dotazy, pokud někdo má. Myslím, že bylo pana Mazíka, tam se to mohlo s momentou penaltou, on za Odroš jel, jakoby, že si ji vybojoval, nebo že byl učený, jakoby, na penaltu. No, penaltu určitě jakoby nebyl, ale penaltu si vybojoval, jestli si vzpomínáte, tak já nevím, předchozí zápasy ze samostatných nájezdů dal Litvínově góla, Boleslavi dal góla, takže ten předpoklad, že by mohl dát góla, tam byl, ale samozřejmě jsou tam jiní exekutoři, kteří se pak předvedli v tom. Takže tak asi. Děkuji, ještě nějaký dotaz? Že tam v neděli nastoupí už Kondelík, nebo tak určitě se neví. Pravděpodobně ano. Díky. Je to všechno. Díky, šťastnou cestu domů.